Zdravím vás, jsem kousek od Brněnské přehrady na ulici Přírodní. No a prodávám tady byt 1KK, na který se budeme společně podívat. Pokud se vám tento byt líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.